Tady máme ale kartičky. Asi jste si už všimli, že toho je tady hodně a my teď budeme za chvíli taky rozbalovat, protože je tady druhá série kartiček od Sport Zoo. Máme tady Boxy, Retail Blaster Premium a Exclusive, máme tady album a máme tady také karty, které můžete vytáhnout, jsou fakt skvělý. Kromě základního setu ještě elitní formace každého týmu, nováčkové, zahraniční hráči, dlouhodobé klubové opory, jsou tady zajímavé momenty z minulé sezóny, brankářské tandemy, také Across the Ocean, hokejisté se zkušenostmi ze zámoří, podepsané karty, kartičky s kusem výstroje, podpisem, s logem klubu a zkrátka game jersey, to už známe. Je úplně všechno, podle mě. Tam je úplně všechno, no tady to můžeme vidět, vy jste to taky viděli, takže druhá série, důležitá věc, protože už probíhá prodej na www.sportzoostore.cz, brzy taky v trafikách a na dalších místech. No a my tady máme červený balíček, retail, ten má Radek, mám já. Žlutý Blaster Kuba a já mám Premium. Jsem si Blaster? Takže jdem na to. Takže ty jsi nechal tu nejlepší a nám si dal, jo? No, tu čtvrtou lineu, jo? Tak to já myslím, že tam budeš mít to. Já se do toho stejně nedostanu, protože... Tak, ukáku, já tady mám. Tak Radečku, co tam máš? Nejde. Tak já tady mám Ondru Kacetla, Estefana, starting lineup Sedláka, Michala Gulašiho, Jirku Černocha, a Marko Daňa. Marko Daňa. Počkej, ale já mám... Krásná. Mám dva hráče, který dneska hrajou kluci. Já mám největší trumf, podle mě. Co to je? 68. Jerry. A co, od Rezy podepsaný, nebo? Kartička. Můžu si nechat? Můžu se nechat, nebo to musím vrátit? No, samozřejmě. Nechávám si. Jo, co tam máš ještě? Jardy Agr, Marcel Barinka, Filip Pavlík v Boleslavi už. Filip Přikryl. Důležité asi druhá série, už tam jsou nové drezy, přestupy. Tak. Filip Přikryl, důležitý hráč dnešního zápasu. Jak se dělí, byl včera dvě asistence. Hezká na Adama Kubíka. Chtěl bych vidět, jestli to bylo schválně, nebo jestli to byla náhoda, ale na to se historie neptá. Samozřejmě, kdyby se ho někdo ptal, tak musí odpovídat, že to bylo schválně. Michal Gut, starting lineup. Dominik Frodl, starting lineup. Across the Ocean, Michal Kempný. A s podpisem Jáchym Kondelík. Dobrý balíček, silný balíček. Výborný, silnej, já mám Radka Smoleňáka. ten pojede někam v Čenslize. Ten pojede across the ocean až za dva měsíce, ale podle mě tady ještě bude ten hrát. Ten teď nemá volno. Adam Kubík, já nevím, jestli to bude vidět. Adam Kubík takhle. Taky dva góly. Dva góly, paráda. Důležitý hráč potřeboval, to podle mě on sám to potřeboval, ty dva góly od listopadu. Pozor, Dominik Hašek. Dominik Hašek, tam jsou... ten byl loni, ne, si neuvědomuji, že hrál loni. Brankářské tandemy, jestli takhle jako můžu ukázat. A je tam s Martinem Růžičkou, pokud se nepletu, tedy mistrovské duo ze sezony 2010. Dominik Hašek, ale pozor, ten podpis. Honzo, na to, kolik jich dal v té kariéře. Na tu historii seš tady ty... Fantastický podpis, fantastický. No a Daniel Oženílek. Hezky. Co tam máš s ním? To je hokejka? Tam něco je. Asi jo, je to hokej kašání. Tak není to kreditní karta jeho. Podpisem přesně. Tam bylo obojí. Pinkot. Někam tě se. Jo, je to kusy hokejky. No hezký. Tak to je fantazie, to si nechám. Moc hezký. Jo. Dnes uvidíme taky. Dej si to postali. Vyrátel podpisu, až si to postali. No ale... Chceš vyměnit? Hráče NHL. Chceš vyměnit? Dan má ještě... Ten má nakročeno, pozor. Takže bude mezi čekateli. Už se o tom mluvilo. Jáchym Kondelík vyměníme za něco, co tam máš? Já se to vyměním. No ale ten taky ještě nehrál. No ale ten taky není. Je tady Kuba Rychlovský. Kuba Rychlovský, toho máš taky? Ten možná bude. Ten možná bych nepouštěl. Ale toho bych nepouštěl. To je hodně žavý. Si nechám, co? No, to je do Ameriky. Hlavně nejlepší střelec, rozumí. Amerika, celá kariéra před sebou, kamaráde. Jsi to tady vyložil nomák na Mariáš. Jo, já to mám. Ty to rozhoduješ. No. Tak. Nevím, co s tím sedlem udělám, čerty. Kartičky Sportzu jsou krásný. Určitě se na to mrkněte ještě jednou na www.sportozoo.store/cz a nás.